karty rozdány, máme připravený kotel, máme připravené čertovské dány a už si pro vás dali. Děťátka, kuzlátka, máte tady obrovskou zimu, ale my v pekle máme teploučko. A jen co si vás přivedeme do tepla, hned si vás uvaříme v tomhle kotli. Ale jestli si myslíte, že se tam nevlezete, ten kotel je bezedný a vleze se do něho tucet, dva tucty, tři tucty, takový děti, jako jste vy, Franta, Pavel, Karlík, Vojta, Evžen, všechny vás nacpeme do tohle kotle. Ale ještě předtím si vás zvážíme tady na téhle váze. Je to pekelná váha a všechny děti půjdou na tuhle váhu a pak Lucifer, který leží tady, rozhodne, kdo půjde a kdo nepůjde. A jen co si vás přivedeme do tepla, hned si vás uvaříme v tomhle kotli. Ale jestli si myslíte, že se tam nevlezete, ten kotel je bezedný a vleze se do něho tucet, dva tucty, tři tucty. Zimu, ale my v pekle máme teploučko.